neuvěřitelný. To auto jede samo do kopce, pojďte se na to. Tam nikdo nesedí, motor je vypnutý. Stoupnu si na to. Já nic nedělám. A furt to jede. Čau vás neny, vítám vás u novýho videa. Máme tady experimentální tvorbu, jak se říká. Je tady se mnou Honza. Čau lidi, já vás zdravím. Tak a už se trošku... Takhle, počkej, já bych to trošku ještě zpomalil, protože za tu rakev, Danny. Já vím. Já už jsem něco malýho vymyslel. Co to sakra je? Kámo, ale... jsi taky hajzl, že jsi mi to nahlásil a mě to kvůli tomu smažou, vole. Kámo, tak jako sorry, no, jako víš jak to my úplně jsme se nedohodli, on to spisí... To je ta YouTubeová rivalita. Víš co, ty jsi mi hlavně neřekl, abych to nenahlásil. No to jsem neřekl, jakoby, ale pochopil jsem, kámo, já jsem byl takovej jako naštvaný. Pro ty, co se ptali, kde je to video, že jste se nestihli podívat, nebo chcete se podívat, dole v odkazu je druhý kanál, kde je kompletní celý to video, lehce poupravený, abys nebyl za úplnýho kámo Mongola, že jo? Máte to tam v popisu to video, kdo to neviděl s tou rakví, dal jsem na druhý kanál, protože si řekl na hlavní, je to moc velká petelice, jak by řekl Aleš Bejr. Teďkon s klidou, vyrazili jsme 2 hodiny za Prahu jenom kvůli jednomu místu, je to tady za náma, pojďte se za náma, co vidíte? Myslím, že lidi jednoznačně vidějí co, kámo, co myslíš? Kopec, prostě kopec, který vede od vás nahoru. Nahoru, jo? Nahoru. Tohle věci zapamatujte, nahoru. My máme samozřejmě různý záběry z dronu a je vlastně znatelný, že tohle opravdu je kopec. Bylo tady spoustu záhadologů a... Podle druhých místo, kde funguje zemská gravitace, tak trochu šejdrem. A když na mírném klesání zastavíte auto a odbrzdíte, začne opravdu couvat do kopce. Nemohli přijít na to, nebo my to taky tady nevíme, proč, když postavíte nějakou věc tady, nebo rozlijete vodu, ona teče automaticky do kopce. Je to jediné místo v České republice, kde věci jsou tak trošku otočený naopak a gravitační pole Zemi se totálně zbláznilo. Je to tak, je to tak. Není úplně vysvětlený, jestli to je nějaký geologický fakt, nebo taky jsem četl na internetu spoustu konspiračních teorií o tom, že tady je nějaká třeba mimozemská aktivita a takovýhle záležitosti. Je to zvláštní, ten kopec jde prostě tam odsaď ze spoda od vás. Tak. Až nahoru, ale myslím si, že z toho dronu to bude úplně naprosto jasně nevyvratelný. Ještě jsme vzali vodováhu, trošku jsme to otestovali, ta vodováha má trošku problém. Buď je vadná, nebo já nevím. Ale to si všechno řekneme a ukážeme ve videu. Tak, kdo nám v tomhle videu nebude věřit, že opravdu tohle je místo, kde věci jezdějí sami do kopce a voda teče místo z kopce do kopce, tak si se můžete sami vydat, je to poblíž osady Kačerov, poznáte to jednoduše. Půjdou civilisti, většinou mají kraťasy, k tomu nějakou košili s ufiknutýma rukávama, no prostě totální vesničani, to prostě poznáte na 100 kilometrů. Je to opravdu kopec nahoru a věci jsou tady trošku naopak, jak jsem říkal. Co budeme dělat dneska? Otestujeme, jestli voda teče směrem vlastně do kopce, otestujeme vodováhu, ještě máme longboard, takže na to se taky podíváme. A upřímně řečeno, už jenom, když stojím na tom místě, mám z toho za prvý zvláštní pocit, za druhý, dron nešel vůbec nakalibrovat a za třetí, přijde mi, že fakt mě to prostě táhne jako nahoru, nevím, prostě musím se tu stát. Mám takovej pocit, kámo, jako kdybych, víš, jak normálně stojíš do kopce, jak seš takovej jako trošku předkloněný a to. Ale my jsme prostě regulérně. A prostě mně přijde, kámo, jako když dám nohy vyloženě vedle sebe, tak mně přijde jako, že bych trošku padal a je to fakt divný. První co uděláme, vodováha, kámo, vodováha. Pojďme se na ten záhadný jev podívat nejdřív vodováhu, než se dostaneme k těm pokusům. Položím, jo, správně by to měla ta bublina být uprostřed, nebo pokud je to opravdu kopec, tak by to mělo být přece takhle, jo, že ta bublina by měla být v levý části. Takhle je to kopec, to každý vidí. V levý části měla být bublina, že jo. Logicky, když se podíváte, můžeš klidně namířit, je to opravdu prostě do kopce. Když se na to podíváte, ta bublina není uprostřed, ale je posunutá ke kraji. To znamená, že by to opravdu mělo být z kopce. Takže dámy a pánové, tady máme vodováhu a hnedka vedle toho vzal Dan telefon a vidíte úplně jasně, že je to tady z kopce. iPhone se řídí podle toho, jak vlastně ho nakláníte, jestli mi rozumíte, jo. Což znamená, tady je jasně vidět, že je to takhle, že to je z kopce. Tím pádem ukončujeme naše šetření, je jasně vidět, že tady je to do kopce a ten kopec stoupá o 10 stupních, 10 stupňů, nakreslete si to na papíra. Můžete to spočítat sami, že 0 rovinka, 90 stupňů, to padáte z nebe a 10 jedete nahoru, jo? Teď konc už jdeme na ty pokusy. Jsme tady u auta, kdy vlastně Dan vypnul motor a dal tam neutral, to znamená, nic nejede. Každý by mohl říct, když máte manuál nebo automat a zařadíte, tak ono se to samo rozjede, nemusíte nic dělat. Proto je takhle pozadu, jo? Žádný auto nemá prostě chovací mechanismus. Dál nohu z plynu a sledujte to. Na to, no jak vystupuje na to, má to jede dozadu. Ono to auto
Tohle je neuvěřitelný. Auto jede samo do kopce, pojďte se na to. Tam nikdo nesedí, motor je vypnutý a pojďte se tam dozadu. Ten má regulérně kopec. Je tam vidět? Je to tam vidět, že to je fakt kopec? Jo. To auto furt jede. Jinak vás chci upozornit, pokud tady budete někdy parkovat a necháte to tady přes noc, prosím vás, zatáhněte si ručku, protože byl tady jeden případ. Byl tady malý kidi, běhal tady po ulici, nějaký dědek šel na hon, vlastně na králíky, šel zastřelit, nechal tady auto, jenom tam dal neutrál, řekl si, hele, to je kopec, maximálně si mi to rozjede dolů a tam nic není, tam je škarpa. Nechal to auto tady, auto se mu přes noc takhle, tak jak teď couvá, se mu to auto přes noc rozjelo a přejelo asi 5 lidí, jo. Takže to neskoušejte doma, nechte to auto radši fakt a dejte tam tu ruční brzdu, je to taková malá rada, protože nebudeme riskovat to, co se stalo loni v srpnu, že to přejelo asi 5 různých pasantů tady, jo, takže neriskovat, ruční brzda, používejte to, ty vole. Ještě jeden příběh, než se vrhneme na ten longboard, což bude taky docela dobrá věc. To bude záživný, jo. Je to trošičku nechutná story, byl tady jeden takový snad týpek, kámo, fakt byl asi 30. Jo, starší týpek to byl, no. A on se rozhodl, že se mu chce na záchod, zahodil auto, že jo, ale on byl chytrý, dal ruční brzdu a začal chcát v podstatě z kopce, jo, z kopce, takže teoreticky se nic nestane, ale jak je ta gravitace silná a vlastně to tady celý otočení vzduch nohama, tak to na něj začalo lítat a... No ale frajer pak od toho měl celý špinavý boty, že jo, protože... A džínek. Jako byl úplně celý, že jo, protože jako ta gravitace jako mu to vrátila, jak se říká. Přesně tak. Takže jen taková malá rada pro ty, co si sem skočí, odskočí. Tak se říká, chtějte radši do strany anebo do kopce. Protože... A nebo běžte 3 kilometry dál, kde takováhle energie vůbec není. Přesně, ušetříte si zechcaný tričko a úplně mokrý džíny. A boty. A boty, kámo, měl nějaký boty od Gucci. On se tam prostě úplně vykoupal. Přesně, jako. On pak šel někam resellnout ty boty a nikdo mu za to nic nedal, protože byly zechcaný. A teď konc se vrhneme na tu vodu nebo na longboard. Pojďme zkusit nejdřív ten longboard, mě to zajímá. Longboard, protože je nemožný jet na longboardu do kopce, pojďme si ověřit i tohle. Takže Denny začne a pojede takzvaně z kopce, až na to, že technicky pojede do kopce. Vy to uvidíte, já budu čumět směrem dolů, tam do toho údolí, na zaštoniky, ukaž to údolí. Je vidět jasně, že bych měl jet směrem tam, jo, takže já se tam rozšihám o ty svodidla. To mi vůbec nevadí pro video všechno. Je to tak. A já to potom vlastně testnu, což znamená, ten longboard by Dennyho měl vlastně sunout do kopce. Jo. Co to auto? Ty krása, co to auto? To furt jede. Už třeba 3 minuty tady točíme a ten longboard, teda to auto pořád jede. Chápete to? My jsme, musíme říct takový fun fact, jo. My jsme jako 5 minut natáčeli, nějak jsme se bavili tady u toho křoví. A jak říkáme, hele, pojedeme si skočit koupit nějakou zmrzlinu. A já říkám, kde je to auto, ne? A on vlastně zapomněl zajistit frajer. A my jsme tady hledali půl hodiny to auto a našli jsme ho až tamhle, když se pojďte, až tamhle za tím kopcem jsme našli to auto. Je to a bylo vyšvihaný tam, jak tam jsou ty dřevěný klády. Potom vlastně pojedu s longboardem z kopce, což znamená, já se hezky rozfajruju, jo, jak se říká. Pojedu hezky z kopce a... Ono mě to podle mýho zastaví, jako jestli mě to zastaví, budete mít hezky plynulej záběr a jestli mě to zastaví, kámo, tak zdrhám. Tak se naprý rozšliháš a pak až bude zdrhat, jo. Mám tady longboard, pojďte se ještě jednou, tam je kopec dolů, tam je kopec nahoru, abyste se vůbec jako orientovali, kde jsme, jo. Auto už odjelo, tohle to už se jino nestará, to je odepsaný. Pojďte se na to, stoupnu si a nic se neděje. Zkusíme popojet dopředu. Já to nechápu, jedu normálně, a kámo, já jsem měl jít z kopce, ale jedu prostě regulérně do kopce. Chápeš to? Já se trošku bojím, se jde vyšvihám a skončím tam vzadu, jak je to auto v rakovišti, ty auta, když tam všichni nabourali. Já tam jsou vzadu schovaný za tím kopce, ale to furt jede, kámo, všichni si toho. Já to úplně nechápu. On jede do kopce! To nechápeš, je to vidět, že je to kopec? Jo. Furt jedu, to je prostě nekonečný, uvidíme se zítra, nebo spíš za tím kopcem. Ale furt to jede, chápeš? Kámo, to zrychluje. O, to mega zrychluje! Ještě jednou, protože je možný, že to třeba byl nějaký fake, jo, ale stoupnu si na to. Já nic nedělám a furt to jede. Kámo, já to nechápu. Ale on to pak od nějakého určitého bodu začne hrozně zrychlovat. A kdyby někdo tahal za lano nebo něco, jak tahali, kámo, Justina Biebera za koule na festivalu, jestli si pamatuješ, jak... Tak jo, dámy a pánové, Denny, jste viděli, že normálně couval do kopce, což bylo úplně nesmyslný, já jsem to vůbec nepochopil. Tak. Každopádně, já ze stejné pozice od stejného auta, kde on byl, tak se vydám přímo rovně. Upřímně, já jsem nikdy na skateboardu nejezdil, takže doufám, že se nerošvihám tady hnedka přímo na 5 metrech, ale já se hezky rozjedu a mě by to mělo automaticky zastavit. Ok, jede k nám. Furt to jede. Tak jo, chápeš, že jsem se zastavil z kopce? Zastavil se.
jak se můžu zastavit z kopce, kámo, a teď to jede zpátky. Regulérně, on jede do toho kopce. Kámo, tak tohle je nejvíc. Yeah! Už jsem tady házel záda. Předposlední věc, hodíme flašku a uvidíme, co se stane. Správně by to mělo se kutálet až tam takhle dolů. Ale on možná je hodně pravděpodobně, že to rozjede tady do tohoto kopce, kámo. Vidíme, že flaška furt jede k autu. A vlastně... Kámo, ta flaška reálně a regulérně jede do kopce. Přísahám Bohu. Máme tady poslední věc, to je vylejeme vodu a uvidíme, co se stane. My už jsme si to tady trošku vozkoušeli, vidíte, že ta voda prostě a jednoduše teče do toho kopce, ale vám to ještě ukážeme, vylejeme tady normálně kotel vody a uvidíme, co a jak to udělá. Takže Dane, my tě poprosíme, pojď nám tady. Hezky to tam vyklop, celou tu flašku. Teoreticky by to mělo týct tam, že tam je kopec, lehký kopec dolů a tam, už to je z kopce. A co se děje, kámo? Kámo, to prostě nechápeš. Jak to, že voda teče do kopce a jak to, že longboard jede do kopce a jak to, že auto, který má skoro 2 tuny, jede do kopce na neutrálu. My to sami nechápeme, ale je to zajímavý video prostě pro vás, můžete si sem dojet a můžete se vyzkoušet, vlastně dáte si sem kolo a sami pojedete nahoru, že jo? Jo, chodem kámo, já jsem fakt převážený dozadu, to je fakt divný. Přijde, že mě to prostě furt táhne nahoru, přitom jak je to z kopce, bychom měli padat tam, je to ale tak. Já vlastně můžu stát takhle. A ono to prostě nic neudělá, jo. Teď stojím rovně, údajně. Teď stojím fakt rovně. Jak stojíme? Kámo, je to fakt hustý, je to asi rovně. Je to fakt vidět? Běž ještě trošku dál. Je to vidět? Jo. Poslední pokus, stojíme rovně, my stojíme reálně rovně. Co je vidět na kameře? Co je vidět na kameře? No, že jste předkloněný. Nejsem, já reálně předkloněný vůbec nejsem, Honzáky ne. Právě. Nechápu. Tak jo, jsme tady na závěru, viděli jste to, je to neuvěřitelný, nechápu to a totální kámo mindfuck, jak se říká, fakt mě to vystřelilo z ponožek, takže kdo tomu nevěří, může si sem dojet, akorát je to ta trošku delší trasa, ale vyplatí se to. Je to takzvaně z ruky. No, doufám, že se budete dívat dál, chystáme další zajímavý videa, máme pranky, tak on zásobě, že dejte odběr, dejte like, tohle se vydá, kudně se do popisu, tam je Honza je a my brzo něco vymyslíme a on to už doufám, že není tak na mě nasranej a kámo vymyslí hele, něco. Já už vím, jak ti to vrátím, kámo. Kámo, já už nic se tebou, tak bych nevycházel z baráku. OK, kámo, přesně, vezmu tě za slovo, ode dneška už nevyjdu ven. OK, uvidím se příště, mějte se hezky a zatím čau!